Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Asi tady vidíte tenhle kolos. Jedná se o batoh od společnosti Tasmanian Tiger, má objem 100 litrů a je to opravdu pořádný kus materiálu. Jdeme na to. Vítám vás zpátky, pojďme rovnou k věci. Jak jsem říkal, společnost Tasmanian Tiger a jejich enormně velký batoh, který se jmenuje Range Pack a je to druhá generace, tedy Mark II. Vyrobený je z Cordury 700D, objem je 100 litrů plus 7 litrů tady vepředu na takový oddělitelný kapsičce, ale k tomu se dostaneme. Váží 4,4 kg se všema kapsama a když ty kapsy odděláte, tak váží nějakých 3,5 kg. To je samozřejmě spousta hmotnosti, ale taky spousta prostoru, který můžete vyplnit svýma věcma. Pokud by vás batoh zaujal, nezapomeňte se podívat do popisku tohle videa, nechal jsem vám tam na něj odkaz. Pojďme se tedy projít, co bychom našli po povrchu batohu, pak se podíváme na zádový systém a skončíme samozřejmě u toho, co se vlastně dá všechno nacpat dovnitř. Povrch batohu, jak jsem říkal, Cordura 700D, všechny plasty jsou Woojin, všechny zipy jsou YKK. Na přední straně máme spoustu možností umístění dalších věcí, jak je vidět například na těch popruzích. Máme takovýhle dvě poutka na jedné i na druhé straně. Jedná se o poutka na trekkingový hole, já jsem to využil trošičku jinak, i takovýhle použití je tady samozřejmě možný. Všude máme spoustu transportních popruhů, ať už tady nahoře na víku, díky tomu můžete třeba dát karimatku nebo něco takového sem nahoru. Samozřejmě transportní popruhy máme i dole, tady mám momentálně umístěnou karimatku. Když se to položíme, vidíme, že ty transportní popruhy jsou provlečený skrz Dčka nebo skrz očka až úplně dolů, to znamená, že můžete mít tu karimatku pod tím. Já jsem si ji dal takhle před to, jelikož nerad se pokládám přímo na to. Když si ten batoh otočíme stranou, můžeme si všimnout dalších kapec, samozřejmě dalšího moléčka. Máme tady velcro pro umístění například nějaký nášivky, třeba když tady budete mít první pomoc, umístíte tam nášivku první pomoc a tak dál. Na druhé straně potom naprosto identicky to samé, to znamená takovýhle pěkný moléčko nahoře s velkrem. Dokonce tyhle kapsy mají i svoje vlastní průchodky, například na hadici hydratačního systému, pokud byste to tam chtěli dát, anebo třeba na kabeláž nebo něco podobného, ale k tomu se dostaneme, až se budeme koukat přímo na ně. Tak, povrch je teda posetej různýma možnostma rozšiřování vlastně objemu toho batohu nebo umísťování dalších věcí a tak dál. Pokud bychom sundali všechny ty kapsy, najdeme pod tím krásný moléčko pro umísťování dalších potřebných věcí. Takže opravdu modularita tohle z toho batohu je na vysoký úrovni. Pojďme si ten batoh otočit, podíváme se čistě už jenom na ten nosný systém jako takovej. Můžeme si všimnout, nahoře máme takovýhle pěkný madlo pro přenášení, tyhle ty černé části, tyhle ty krytky, pod nima jsou otvory pro hadici hydratačního systému nebo opět pro kabeláž, jak budeme chtít. Vzadu ještě máme takovýhle pěkný velcro pro umístění třeba nějakého rozlišováku nebo podobných věcí. Jak jsem říkal, tedy madlo, dva ramení popruhy, které jsou opravdu velice hojně polstrovaný, logicky, jelikož ten batoh může být velice těžký, sám o sobě má 4,4 kg, ještě do toho dáte další věci, 100 litrů objem je zkrátka 100 litrů objem. Ramení popruhy tedy ergonomicky tvarovaný, příjemně polstrovaný, máme tady 3D mesh síťovinu tak, aby nám to krásně větralo, nepotili bychom se pod tím, stabilizační popruhy, aby jsme si mohli ten batoh přitáhnout pořádně k tělu, nikde nám necestoval. Samozřejmě máme tady několik různých pozic pro umístění například nějaký karabinky, mikrokordu, podobných věcí, Dčka, průvleky a tak dál. Samozřejmostí je i hrudní popruh, který je vejškově, délkově nastavitelný a má tuhle tu elastickou část, za mě paráda. Úplně dole bychom našli bederní pás. Bederní pás je opravdu velice široký, výstuhy, které jdou z toho zádového systému, vlastně sahají na straně až úplně do něj, což je paráda, jelikož to krásně stabilizuje celý ten batoh na svém místě. Bederní pás má takovýhle velký Fastex od společnosti Woojin, dotahuje se směrem od sebe, gumičky pro zajištění přebytečných konců, za mě paráda. Celkově je ten bederní popruh ještě vybavený moléčkem, takže se můžete cokoliv zavěsit, přidělat nějakou kapsičku, něco připevnit, bomba. Není oddělitelný, což u tohle z toho typu batohu je úplně samozřejmý. No a my se teď už dostáváme přímo na ten zádový systém jako takovej. Co bychom tady našli? Společnost Tasmanian Tiger tady použil X1 zádový systém, což je takový jeden z jejich nejpokročilejších zádových systémů. Můžete si krásně nastavovat výšku podle toho, jak jste velký. Když jste hodně vysoký, budete mít dlouhý záda, takže si to vlastně posunete až nahoru. Když jste menší, můžete si to posunout trošku níž. Za mě úplně bomba.
Samotný ten zádový systém je, jak je vidět, vystužený a polstrovaný velkýma panelama z 3D mesh síťoviny. Dole máme pěkně opěrný bod na záda, pěkně na bedra, aby se tam ten batoh o to opřel a ten vzduch nám potom krásně cirkuloval po celých zádech. My se potím nepotili a to nošení bylo tak ještě víc komfortní. Středový panel samozřejmě vynechaný kvůli odlehčení páteře. Tak a teď už se dostáváme k části, která mě vždycky baví úplně nejvíc, což jsou vlastně ty kapsy jako takový ten vnitřní prostor. 100 litrů, to znamená obrovský úložený prostor, spousta různých kapsiček a míst, kam to můžeme umístit. Boční kapsy jsou oddělitelné, jsou na moléčko, takže je můžeme úplně v pohodě sundat. Dvojitej YKK zip, dvoucestnej, krásně rozepneme úplně dolů. Když se to vyndáme, mám tady třeba sadu na horolezení, mám tady umístěný nůž. Vidíme, že tady máme spoustu různých elastických popruhů, které jsou udělané tak, abyste tam mohli mít třeba rádio, mohli jste tam mít třeba hydratační systém a potom vlastně tímhle s tím vrchním průlezem, který je tady vidět, jenom vytáhnete ať už hadici nebo kabeláž nahoru, umístíte ji tam, kam budete potřebovat. Obě dvě ty kapsy jsou naprosto identický, jak na jedné, tak i na druhé straně. Líbí se mi, že ten zip se rozepíná vlastně hluboce až úplně dolů, takže se vám to krásně takhle otevře, nemusíte to moc řešit. Druhou stranu si nemusíme už vyndávat, nicméně jenom vám ukážu, mám tady umístěnou hamaku a ručník od společnosti Snookpack. Nahoře Dčko pro umístění přepnutí klíčů, jakýkoliv další drobnosti, co bychom chtěli. No a tím se dostáváme už k té přední straně. Kdo by si myslel, že tímhle s tím jsme vyčerpali takové ty zajímavé možnosti, je na omylu. Nicméně nejdřív bych si chtěl chvilku povídat o téhle přední kapse. Nejedná se o jen tak ledajakou kapsu, máme tady moléčko pro umístění dalších věcí. Kapsa celá je kompletně moc hezky řešená. Mám tady sice umístěnou mikinu, nicméně dá se sundat a použít jako samostatný batoh. Nevím, jestli jste si všimli, a tady na straně máme zip. Ten jenom rozepneme, to sami uděláme na druhé straně a už je vidět, že jsme vlastně získali takovýhle malý batůžek, což je za mě za prvý roztomilý, za druhý velice účelný. Má sám nahoře takovouhle průchodku, hadici, hydratáku, cokoliv takový byste potřebovali. Nahoře madlo pro přenášení a dva malý ramení popruhy, které si můžete upravit, jenom si to hodíte na záda. Sám o sobě má 3D mesh síťovinu, což je super, jelikož vám se v tom nebudou potit záda, ani vlastně když si vezmete ten malý batůžek. No a uvnitř bychom potom našli jednu vložnou kapsu na víku, vzadu samozřejmě umístění hydratačního systému, nahoře Dčko, vložnou kapsu s pružným vstupem, zkrátka paráda. Vrátíme si zpátky, umístíme si zase na batoh a pojďme se dostat k nějakým dalším věcem. Ještě takový detail. Krásně se nám tady odhalily dva kompresní popruhy, takže se můžete dát třeba karimatku, spacák, stan, cokoliv takového. Máme tady dokonce i jeden takovýhle popruh pro přenášení, takže super. Pojďme se vrátit zpátky tu kapsu. Tak, docela mě překvapilo, jak rychlý bylo zpátky to celé nasadit. Dostáváme se pomaličku k závěru, k těm hlavním kapsám. Nahoře víko, několik kapes. Máme jednu takhle zepředu, umístění například brýlí, klíčů, cokoliv takového. To otočíme zezadu. Máme druhý vstup, takovou opravdu už větší kapsu. Mám tady umístěnou Patriotku od Heliconu, což samozřejmě značí, že opravdu se tam toho vyjde spousta. A když si odepneme, vepředu vlastně pomocí tělen z těch Fastexů, sekírku si můžeme sundat. Tak se nám takhle hezky odklopí nahoře to víko. Můžeme si všimnout, že tady ze spoda máme další kapsu, kam si můžete umístit třeba první pomoc nebo něco takového. Dostanete se tam vlastně pomocí YKK zip. Tak, nahoře rozdělávání nebo vstup do toho hlavní části, do toho hlavního systému je už standardní. To znamená, máme tady jeden takový popruh, který nám všechno pěkně stáhne. No a máme tady komínový plnění, to znamená dvojitý vstup pomocí brzd a parakordu. Co se týče toho interiéru nebo toho vnitřku té hlavní kapsy, nenašli bychom tam žádný zvláštní členění. Mám tady umístěný například spacák od společnosti Snookpack, deku od Snookpacku a úplně dole mám ještě jednu takovouhle pěknou část vybavení od té samé společnosti. Jak je vidět, vešlo se toho tam spousta, nicméně ani tak ten batoh nebyl využitý na 100%. Měl jsem tam ještě velkou rezervu. Uvnitř potom, jak jsem říkal, dostanete se vlastně k lamelám toho nosního systému, jsou samozřejmě z hliníku nebo z duralu. Dole ve spodní části navíc, když se nám povede sundat tu karimatku, najdeme ještě další kapsu, která je úplně parádní, jelikož má YKK zipy, který se dají uzavírat. To znamená, můžete tam mít zámeček, mít tam nějaké vaše cennosti, něco takového, úplně paráda. Jenom to zkrátka otevřete,
Mám tady umístěnou nějakou deku, další věci, úplně super. Tahle ta kapsa je vlastně oddělená od toho hlavního prostoru, ale v okamžiku, kdybyste chtěli ho spojit, tak jenom rozepnete zip a můžete to spojit úplně bez problémů. Tak, pokud souhlasíte, pojďme si to všechno naplnit a řekneme si nějaký závěrečný informace. Batoh Rangepack Mark II od společnosti Tasmanian Tiger je naprosto parádní krosna pro vícedenní použití, objem 100 litrů, Cordura 700D, spousta kapes, spousta úložního prostoru, odjímatelná přední kapsa, která se dá použít sama za sebe jako takový malý batůžek, samozřejmě spolehlivý zádový systém, mnoho popruhů pro umisťování karimatek, spacáků, stanů, čehokoliv, co budete chtít. Takovýhle batoh se hodí jak pro použití v armádě, k čemuž ho vlastně Tasmanian Tiger i vyrábí. Samozřejmě ho můžete používat i v civilu, projít se po lese, nějaký další treky, ale může se hodit například i pro těžší turistiku, jelikož ten zádový systém vás vždycky podrží. Díky moc za pozornost, to bude pro dnešek všechno. Pokud by se vám ten batoh líbil, nezapomeňte se podívat do popisku tohohle videa, nechal jsem vám tam na něj odkaz. Než půjdete, nezapomeňte nás lajknout, sdílet a taky odebírat. Tady máte tlačítko na odběr a tady už máte další video podobně velkého batohu, alternativy, kdyby se vám ten třeba trošku nezdál, ale myslím si, že mu není moc co vytknout. Díky moc ještě jednou, mějte se krásně, tohle to byl Rangepack od společnosti Tasmanian Tiger Mark II, druhá generace na kanále Top Army Shopu. Budu se na vás těšit někdy příště, zatím se mějte krásně a držte se tam venku. Ahoj!